Trenére, přišla vhod víkendová pauza před pohárovým zápasem, jak jste ji využili? Tak měli jsme v pátek trénink po utkání s Hoffenheimem, sobota byla volná a od neděle trénujeme, neděle, pondělí zátěžové tréninky a dneska už se vyloženě takticky budeme chystat na soupeře. Jak je na tom váš tým po zdravotní stránce, jsou všichni v pořádku? Tak momentálně se dá říct, že máme kompletní tým, trénovali jsme v plném počtu a některý kluci berou, že tam ještě mají určitý resty, ale už i podle těch čísel, co jsme měli třeba i s Hoffenheimem, fyzický data, tak už se dá říct, že se blížíme těm číslům, co bychom chtěli a že to mužstvo postupně se dotrénovává. Máte nějaké informace z tábora soupeře ohledně jejich kádru a zdravotního stavu? Tak víme, že prohráli poslední zápas doma 0-3, což plně určitě není v jejich situace ideální, ale co se týče hráčů, tak ani bych řekl, že ten kádr známe způsob hry a nezjišťujeme až tolik jednotlivce, protože den před utkáním může být všechno jinak, takže vycházíme z toho, že o tom kádru a o těch důležitých hráčích máme informací dostatek a uvidíme na místě. Jak byste soupeře charakterizoval, co eliminovat z jeho předností? Tak určitě, co jsme hráli třeba i doma, výborná křídelní hra, velmi slušný jeden na jednoho, rychlej přechod do útoku a mužstvo s individualitama v útoku. Teď teda nehrál, ale Jaremčuk, velmi, velmi gólovej fotbalista. Velmi dobrý mužstvo, který momentálně neprožívá třeba povedený podzim z pohledu toho, že v Evropě už je vlastně ze hry a doma v lize určitě není tam, kde byl loni na špici, takže spíš té spodní polovině tabulky, ale pořád jsou tam, hlavně bych řekl, když už to teda není tolik o týmu, tak kvalitní fotbalisti jeden na jednoho a třeba i co jsme viděli utkání s Červenou zvezdou, tak přesto je prohráli 2-0, tak na šance i na vlastně jak na gólový, tak na vytvořený byly lepší než Červená zvezda. Před zápasem v Liberci trenér Chentu vystupoval hodně sebevědomně, nepřipouštěl si zaváhání. Může to být pro váš tým motivace znovu jim ukázat kvalitu Slovanu? A tak my jsme to tenkrát využili jenom tak lehce, hráči to samozřejmě četli. My jsme si to četli, ale já trenérovi celkem rozumím, spíš jsme to využili proti ním, taková ta lehká motivace, ale celkem rozumím, že když tady prostě přijdete, sejdete ty schody ze zhora a přijdete na ten malej útulný stadion, tak pro někoho může být až hodně malej a pro nás bylo důležité, že jsme porazili a oni teď určitě neočekávali to, že ve skupině budou bez bodu a my se zase chceme porvat, aby jsme prostě zůstali po posledním kole před nima na třetím místě. Tak jak už jste zmínil, hrajete o udržení teoretické naděje na postup. Co v tomto směru od Slovanů mohou alespoň na dálku očekávat diváci, čím se chcete prezentovat v Belgii? Tak mohl bych slíbit ofenzivní smršť, ale neslíbím, protože my vycházíme z nějakého stylu hry a vycházíme z toho, co třeba soupeř nemá úplně rád, hru do dobré obrany. Víme, že chceme prostě být poctiví dozadu a trestat soupeřovi chyby. Když si vybavíte ten zápas, který jsme tady vyhráli 1-0, tak to bylo celý o týmovém pojetí, o tom, že nás podržel Filip Guen a o tom, že my jsme proměnili svoji šanci, soupeř třeba svoje nedal, ale na držení míče a na individuální prostě kvalitu byl soupeř lepší a my vycházíme z toho, že pokud chceme v tom zápase uspět, tak musíme hrát svýma zbraněma, to znamená určitě ne pasivně, určitě aktivně, ale poctivě do defenzívy a rychle do protiútoku. Když jste viděl slabiny Chentu v posledním zápase jejich ligovém, který doma prohráli 0-3, poskytl soupeř určitý recept, jak na Chent? Tak oni obecně jsou, bych řekl, velmi dobrý dopředu. Zase k tomu ale patří pomalejší návraty a patří k tomu to, že i ta obrana kolikrát prostě působí zmatečně, když je prostě rozkejvete a jste schopni nabíhat za ně a mezi ně, tak se často špatně křižují, špatně zajišťují, takže víme, že tam mají prostě defenzivní okna a budeme se jich snažit využít. Cítíte větší šanci uspět vzhledem k nepohodě soupeře?
tak asi kdyby měli teď 9 bodů a válcovali ligu a byli někde na druhém, třetím místě, tak to sebevědomí by bylo dál, ale já nevím, v jakým jsou oni rozpoložení. My jsme měli dostatek problémů, aby po té covid pauze, kde se nám vystřílelo hodně hráčů, a po nepovedeném utkání s Jabloncem, aby jsme to mužstvo dali do pořádku do zápasu s Hoffenheimem. Nepovedlo se nám to výsledkově, ale řeknu, že aspoň poctivostí a týmovostí jsme odehráli zápas, který nás zase posunul o něco dál. Teď jsme zase o něco chytřejší, máme víc hráčů, berem, že soupeř, přestože je v tabulce za náma, je prostě doma, furt beru, že to je favorit, ale my se budeme snažit, aby jsme využili toho, že naše mužstvo už je momentálně zase, dá se říct, prakticky 100% dotrénovaný. Hrajete už jen o čest a peníze za výhru, nebo ještě sníte o postupu? Tak my jsme do té skupiny šli s tím, že jsme rádi, že jsme prostě postoupili do Evropy a chceme plnit, řekněme, nějaký i koeficientový přínos pro naše mužstva, pro naši ligu. Myslím, že v kvalifikaci a v první zápase s Chentem se nám to povedlo. Teď jsme měli 3 extra těžké zápasy a máme 2 zápasy, aby jsme přidali nějaký body do koeficientu a zároveň vlastně vydělali klubu třeba i nějaký peníze. Co se týče postupu, tak to se můžeme bavit před případným zápasem nebo před posledním zápasem doma s Červenou zvězdou, jestli ještě je o co hrát nebo není. Momentálně jdeme do Chentu se prezentovat tak, aby jsme byli dobrý tým a aby jsme měli šanci odvíso tam teď body. Štve vás hodně nelichotivé skóre 2-12? Jo, řeknu, že neštve, protože beru, že tam byly 2 těžké zásahy, jak Červená zvězda, tak Hoffenheim, a byli jsme tam prostě v sestavě, která měla daleko k optimu, tak jak naopaku, abych nebyl nespravedlivý, tak jak nám to pomohlo v zápase s FCSB, tak nám to výrazně uškodilo v zápasech zrovna, bych řekl, 2 nejtěžších, a to, že jsme tam dostali 10 gólů, beru, že to prostě hodně bylo ovlivněné hráčema, který byli z toho vlastně vycovidovaný. Počítat můžete se 3 klíčovými hráči. Takže ještě doplnil bych, že skoro mě teda vůbec netrápí. Teď dotaz na 3 klíčové hráče reprezentace do 21 let, které máme v kádru. Neuvažovali jste, že byste využil všechny 3 od začátku? Teďko na zápas s Chentem? Tak beru, že bude hrát ten, kdo si myslím, že bude mít největší přínos pro mužstvo. Kluci všichni, kteří tu jsou, ať je to náš Kmenová i Chali nebo Sáďa s Matým, sem přicházeli s jasným záměrem, aby se dostali třeba víc do hry. U Matyho to trošku komplikovali třeba i zdravotní problémy, ale momentálně už se dostává do velmi dobré formy. Sáďa hrává zápasy a u Chaliho je to o tom, že konkurence v té středové formaci obrany je velmi těžká nebo velmi silná. Jsou tam 4 momentálně hráči plus Mario z Řek, který je taky velmi šikovný, a uvidíme, máme 2 dny do zápasu, pro jakou sestavu se rozhodneme, ale určitě bych to neslučoval s 21, to asi jede svůj příběh, my blahopřejmě k postupu, jsme rádi, že naši hráči tomu přispěli, a co se týče u nás, budou hrát hráči, pro který se rozhodneme. Myslíte si, že se Chent bude snažit hrát jinak než v prvním zápase skupiny, i vzhledem k tomu, že jste na jeho horu našli recept? Těžko říct, jak se oni budou prezentovat, říkám, mají nějaké svoje problémy, teď dostali se soupeřem, s kterým si určitě mysleli, že ho porazí doma 3, a to si myslím, že pro ně taky jakoby nečekaný výsledek, a těžko říct, v jakým rozpoložení je tam kabinet, tam hodně cizinců, trénuje to relativně mladý trenér, takže nedokážu říct, jak se Chen bude chystat na nás, my prostě musíme být připravený na každý způsob boje. Motivaci vyhrát budou mít oba celky velkou, i když se už pravděpodobně nehraje o postup, souhlasíte? Tak myslím, že Chent nebude chtět skončit poslední, ale znovu říkám, nebudu se starat o Chent, nevidím do toho klubu a neznám ten klub uvnitř. My samozřejmě se budeme snažit, aby jsme uhráli pocitově dobrý zápas a aby jsme byli schopni bodovat. Nejenom, aby jsme si třeba zůstali aspoň na tom 3. místě, ale zároveň, aby jsme získali další body do koeficientu. Podle zatím neoficiálních informací by utkání měla řídit ukrajinská rozhodčí. Bude to něco, co bude zvláštní, a zažili jste už nějaký zápas s ženskými rozhodčími? No tak tady jsme zažili hodně zápasů, třeba s paní Dámkovou, minule v Karviní máme zkušenost s paní Adámkovou,
Takže jo, tak ženský to pískají trošku jinak. Asi tam nasadím na ně specialistu Mediho, kolegu asistenta Pavla Medinského, protože on vlastně 3 roky působil v u ženských Slávě Praha, hrál s nima i Ligu mistrů, takže možná, že on ví, jak se ty ženy chovají, beru to vždycky tak, pokud ta ženská není chlap, tak přece jenom ten způsob pískání, jako ta atletka, jak se jmenuje, tak vzpomenu. Přece jenom ten způsob pískání může být trošku jiný, ale beru, že prostě já věřím tomu, že my jí pomůžeme jako tým, aby si ta její premiéra, jestli ta premiéra ženský vůbec jakoby v evropské lize, tak určitě my i my jako mužstvo jí budeme chtět pomoct, aby se cítila dobře, aby jsme jí na tom hřišti helfli a aby to pro ní byl dobrý zápas. Ligový zápas proti Slovácku přijde na řadu až v pondělí. Je to pro vás výhoda, že si můžete odpočinout po cestě do Belgie? Tak s náma to bylo konzultovaný, jestli ten zápas i kvůli televizi bude na pondělí, a rozhodli jsme se, že to pondělí, i když si zkrátíme, jak kdyby zase čas před Červenou zvezdou, ale že to pondělí je přece jenom trošku lepší, protože po tom příletu v pátek, když máte hnedka v neděli hrát, je to hodně složitý, protože ta cesta vám sebere hodně času, hodně sil, nebo víceméně zkrátí vám výrazně regeneraci, takže hrajeme v pondělí, bylo to s náma konzultováno, víceméně my jsme řekli, že jo, že to je asi je taky lepší pro evropský nebo pro mančaf, co hraje Evropu, a máme pak o den víc prostě se připravit na Slovácko, který momentálně hraje velmi dobře, hraje velmi dobrý fotbal. Marťa Svědík tam odvádí dlouhodobě výbornou práci, je to fyzicky silný tým, technicky dobrý tým a patří určitě do špičky ligy. Děkujeme a jeď se daří. Díky taky.